Krátce před 10. hodinou sobotního dopoledne se letenské sady začaly měnit v jedno velké parkoviště plné různorodých strojů na 2 i 3 kolech, z nichž každý má svou vlastní osobnost. Stejně jako všichni, kteří se sem na oslavy 115. narozenin velké legendy sjeli z celého světa, a to i z toho východního, i když Harley Davidson je možná jeden z největších symbolů západního způsobu života. Je tady úplně každý, tamhle za náma někde je kluk z Číny, který přijel po 8 a za sebou 14 000 kilometrů. Harley prostě lidi něčím spojuje, a to bez ohledu na národnost či státní příslušnost. It's a very nice bike. Je to nádherná motorka, ten její zvuk, je to takový koráb, prostě krása. Značka, je to tradice a klasika, prostě. Bez toho by to nešlo. Života, podívej se na to. Svoboda, o tom to je. Na spanělou jízdu Prahou se ale zdaleka všichni návštěvníci oslav z řad milovníků značky Harley Davidson nedostali. O účast se losovalo. Jsou povolené 4 vlny po 1000, jsou opáskovaní, spočítaní, takže víc jich nebude. Maximálně kdo měl včera těžký večer, nemusí dorazit, nebo na koho je moc sluníčko, ale já si myslím, že dorazí všichni. Aby v České republice Harley Davidson oslavil svých 115 let, o to usilovala řada lidí, kterým je jasná vazba mezi takovou událostí a podporou turistického ruchu. Spousta lidí, kteří jsou zajímaví pro turistický ruch a určitě se budou vracet, objevilo, že je to tu fakt pěkný. Yes. Ano, je tu krásně. Yes. Very nice. Jsem poprvé na setkání v Praze a moc se mi tu líbí. Je to fantastické město. Praha je velice nádherné město, jsme tu poprvé, ale je tu tak krásně, že přijedeme znovu. Do srdce České republiky dorazilo v závěru minulého týdne celkem více jak 50 000 strojů a kolem 70 000 lidí. Obsadili pražské výstaviště, kde na ně čekal bohatý program a hlavně tipy na řadu zajímavých výletů. Věra Dušková, Televize Praha.